je očekávala na třídě míru. Jednalo se o poruchu parovodu. Účastníci posledního kvalifikačního dostihu před Velkou Pardubickou mohli navštívit v areálu závodiště výstavu zemědělské techniky Agropa 93. Dostihový spolek byl spokojen, vše klaplo na jedničku. Kdo zatoužil po klidnější atmosféře, využil ticha východočeské galerie, kde se právě představoval s výtvarnými pracemi pardubický rodák František Kincl. Od 1. března má městská policie pravomoc dokazovat řidičům, že botičky se hodí nejen na nožičky. Pro nepoučitelné motoristy to opakuje dodnes. V ekocentru na Olšinkách se diskutovalo o tom, co s komunálním odpadem a černými skládkami. Dánská firma Marius Pedersen zatím už připravovala slavnostní zahájení první ekologické skládky v našem regionu. Z historického sálu Pardubické radnice se účastníci společně vypravili na místo činu do Chvaletic. Prostor po bývalém hotelu Veselka už zeje prázdnotou několik let. Radikální změna se očekává od výsledků soutěže architektů vyhlášené magistrátem města Pardubic. Pardubice mají podnikatelskou líheň.